tato skladba nese název Mobík. Mobík a ten Dick, který bude hrát tu největší aranžma, je tady náš Dick Sergej a já s John Bonem. Takže snad nám předvede jen to nejlepší, co ve své hudební bubenické kariéře zažil a dokázal. Takže Moby Dick, podle Zeppelin. We'll be right back.
Yeah.